Všechny. Jak se přibližuje? Zrovna tam dolů tlačítko. Co? Dolů tam je tlačítko. Dále se pokládá znalost veškerých anglických měsíců a dnů týdnů, takže se to... Jemet! March, April, March. Víte, no, znáte to, ne? Vy ho neznáte, on neznáte. Já, ty jo. Mimochodem, kolegyně si na vás příšerně stěžovala. Kolik myslíte si tu ženu? No, tak věřte, já no to je jedno, ale každopádně na vašem místě bych jí radši moc nedělal. A tak ona na pryč, ona dáme, voštěr, ona přehná, podletele, mažu, ale dusí, aby se mi Takže, vrátíme se měsíce anglicky, Jasný, to je originál. Nikdo nic neví. Nikdo nic neví. Tak, kdo to přečte, no? Motor má. Já vám dám to další písenku, teda. Jakou, pane Ušovi? Přepadovou písenku, budete mít čestý vyzkoušet. Znovu mohl bych se ptat, co tam mám za známky? Ty tam máš, mysli... Opravdu se posadíte a budete v pohodě a to si opravím já. Ne, my fakt budeme v klidu, jo? No to Bez to! Popravte nám to. Tohle je hodina anglického jazyka. Popravte nám to. This is blázen, this is blázen, this is magor, this is blázen. Takže si uděláme prezenci. Takže kdo je přítomen? On si odchází při hodině, tak to je styl. Je mi skočil upačinu. Nepřítomen. Pane učiteli, popravte nám ty testy, prosím. Františka nepřítomena. Bohužel. Ne, kdyby se zabila celá hodina, už takhle je již tak půlka pryč. Takže Daněk Dozvěď něco. Jo, takhle Daněk Lukáš je přítomen, je. Fiala chybí, Kazda chybí, To tam nesprav, nebo není, bohužel. chybí. Já jsem. Jo. Já tady jsem byl už od první hodiny. Ani od druhého. Od Já první. jsem tady jaký od prvního. Dimitri, Kazda. Není možný. Hej, ten zmrteplej, co to je, tady? To je čurák, kurvenej, ty vole. Kábel byl, pane učitelé, jsem žádný zmrt, který přišel na druhou hodinu, já jsem šel na první hodinu do píči. A pozor. Já nevím, že tu takovou tabuli mám udělat sama. Udělal to prosím vás, Musím tě dojít si na záchod a už nehotel. To ser, vole. Tak, měli jsme se aspoň nějaký základ angličtiny oživit, které... No, Sakra, sedněte! pane učitelé, nerozčíjte. Vám se vám tady nerozčíjte, pane učitelé. To máš to? Jo. ale tam Kdo natáčíš, vole? Ne.